Mikroregion Krnovsko pořádá letos již třetí ročník této soutěže spojené s oslavou Dne mikroregionu. Pořadatelství her se po obcích Osoblaha a Brantice, kde se konaly minulé ročníky, přihlásila obec Uvalno. Letos uvidíme na startu celkem 10 týmů mikroregionu a jeden tým z Polska. Dnešní den je součástí česko-polského projektu Ať jsme staří nebo mladí, srandu máme rádi. Dnešnímu soutěžnímu dní třikrát hurá, hip hip! Hurá! Hip hip! Hurá! Hip hip! Hurá! V pozicích soutěže se dozvídáme, že se po uvalenské plovárně potulují kačenky a je zapotřebí je pochytat. Cesta k ním ale není vůbec lehká. Vše komplikují navíc plyšáci dost velkých rozměrů, které musí soutěžící stále sebou poponášet. Závodní trať vede skrze obří válce, skluzavku, loďky a teprve potom má družstvo šanci pochytat kačenky buď z vody nebo ze břehu za pomocí podběráků. Jak vidíte, odhodlání všech soutěžících bylo neskutečné. A jak se říká, mnozí do toho dali úplně všechno. Připravit ke startu, pozor, teď! Starostům okolních obcí se zalíbila uvalenská rozhledna a tak pověřili své týmy, aby podle ní postavili novou. Stavební materiál se nachází na prvním a druhém ochozu rozhledny, takže vyběhnout schody museli soutěžící celkem dvakrát. Fouká vítr!
položit dolů. A samotná stavba, slovy filmového klasika, nejlepší zedník v kraji je pan Lorenc. On teda cihlu do ruky nevezme, ale odborník, to je na slovo vzatý. Však si také soutěžící pana Lorence náležitě považují a dělají vše proto, aby se mu na stavbě rozhledny líbilo. Hry bez hranic spojené s oslavou Dne mikroregionu Krnovsko budou dále pokračovat v dolní části obce, konkrétně v prostorách fary a rychty. Zrychleného přesunu se samozřejmě účastnili i maskoti. Není obec taková jako naše Čaková! Mrknice! Osoblaha! Osoblaha divadlo! Za ruku Brantice, už to vyhrali! My jsme z Brantice! A my osoblaha! Babi! Ahoj! Tato! Miss Polský! Miss Polský, tak! Které první nebo druhé místo? První, ano. Hledáme plyn.
který je 1,5x těžší než vzduch a tvoří převážnou část atmosféry planety Venuše. Běží vám odpočet, minuta na odevzdání lístku. Nezapomeňte, že můžete získat po této nápovědě buď 3 body, nebo také 0. 0. Ve vydechovaném vzduchu je toho hledaného plynu více než ve vdechovaném a je běžnou součástí sycených nápojů. Takže ty vaše dusíky byly úplně špatně, protože šlo o oxid uhličitý CO2. V pohádce vystupuje 6 postav, 2 seniori, 1 mladistvá, 2 šelmy a 1 hlodavec. Táhli, ale vytáhnout nemohli, takže si odpovězte sami. Ano, o veliké řepě. Takže za toto poslední kolo Brantice 3 body, Bíkov, Larišov 3 body, Čaková 3 body, Krasov 3 body, Krnov 3 body, město Obrechtice 3 body, Ochotníci z Osoblažska 0 bodů, polský tým 2 body, Třemešná 3 body, Úvalno 0 a Džíduchové to nebyli. A Zátor 3 body. Další soutěž máme za sebou a týmy se přesouvají do prostoru fary. Na farní zahradě mají soutěžící zázemí pro odpočinek a možnost občerstvení. Zároveň zde najdeme prezentační stánky obcí mikroregionu Krnovsko, například Osoblažskou krajku nebo keramiku pana Gubera z města Albrechtice. Na farní zahradě je také hlavní stan rozhodčích. Posun na přední místa nebo naopak propad záleží na tom, jak se týmy poperou s nelehkými úkoly soutěže skrytými pod tajemným názvem Richtářův poklad. Prastaré domy skrývají mnohá tajemství a Úvalenská Richta jich skrývá bezpočet. Týmy musí projít 5 stanovišť, splnit úkol, získat klíč, otevřít truhlu a najít část pokladu. Je tady za mnou, máte tři? No jste. My vás vidíme. Poslední chvíle vašeho života. Pojď. Klíče. Pořád jedeme na čas, poslední šipky. Dobrý.
A teď tam panu Hrdo. Zešikme moc. Moc. Tak. Byly v truhle dvě věci? Ano. Hledáme knihovnu a nápis. Hned 5 minut za vámi. Knihovna byla na začátku, je 5 minut, už vám radím, máte minus minutu. Holky, nedejte se roznervozit! Dobře, truhla, vypínám čas. 12 minut 24, takže vemte si jedno kolečko, jedno. 12 24. 12, ale to je opačně. 12 je. Nebo takhle? 12 je? Dobré. Jo, 12. Takže raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je lepka, nějaká konec. To je Frank konec lepky. Takže máme to otočené, máme to otočené. Ještě někde? Za dvěma, podívej se. Já jsem brala od tam venku, on se ruce 35 vyhladivě. 39, 9. To je konec pětky. Co to je? Co to je? 7. 7, 3, 9, 1. 7, 3, 9, 1. Máme ju, dobré. Máme ju. Vemte si sebou, jo? 2, 1, 5. Jo! Mě to nevystřelilo. Pojď, pojď, ještě. Celkového času v délce 1 minuty, která by vás zase posunula o příčku výš. Ale je s váma děsná legrace, já už se těším na večer. Posun dám a třeba si s váma dám to pivko. Nesedí, opatřeně, opatřeně, opatřeně. Pojď, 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 pojď. Dobré, máme, máme. Vyběhnete, vyběhnete. Musí ho to kolečko zebrat. Kolečko. Žeton, ber to kolo a běž! Ber, ber, ber! Ber, ber, ber! Ber, ber, ber! 1, 2, 3! Já! Kometa! Šikmo tam, šikmo! No přesto! Ale v prst. Co tam? Hej, prst. Jo! Jde mi kávy! Jde. Čup, pomožka. Malá velká. Dobrý. Místě teď by měl zaznít váš pokřik. Výborně, výborně, slyším. Budu potřebovat později, je dobré vědět. Dělejte! Vy víte, kde je? Jedem, jedem, jedem! Jedem! Tam, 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 tam. Jedu, jedu, dělejte, přihazujte! Aspoň tu to už zasíjete. To nejde. Jde to, všechno jde, všechno jde. Mám to, mám to. Super. Jedem, jedem. Otevři tu pojistky. Dobrý. Výborně, 12.37, máte si jeden, jedno kolečko je došlo. Čau, pěkně se tady nastupte hezky. Jejda, jejda, co to vidím?
Další mrzák. Tady se dneska cedila krev pro vítězství. No. Takže ukažte ho. Bravo. Bravo. Že máme čtyři, ale tam to dojeli v tom tunelu, v tom labirintu. Tak výborně jedna, tak to je dobře. Ber jeden. Ale krasové. Tři, dva, jedna, teď. Sláva krasu! Dobrý. Jdeme do toho? Jo. Tři, dva, jedna, teď. Jedem! Oši! Přemešna do toho. Přemešna! Máme klíč! Víš tam, kde seš? Nápis, nějaký nápis musíme hledat. Tady je, za oto. Aha, tu je. Ticho. Ty. Že Goethe. Goethe. Jeden. Východ. Knihovnu. Ale ještě jeden klíček. Ještě jeden klíček. Ne, musíme najít knihovnu. Knihovnu musíme najít. Ještě kousek dole. Chce to trpělivost, jo? S tím kryptexem zacházet jemně a dát to opravdu do lajny, jo? Heslo máte správně, takže to se nemusíte o to bát. Teď jde o to otevřít. Jo, máme. Máme. Ten krytek si vezmete ho k východu, chovíte se k němu hezky. Aha. Je tam papírek, na tom papírku je určitý kód, který budete potřebovat. Jo. Nejde vytáhnout. Už maličké, já mám menší, Peťo. Tak poklad šo tu. Máme. Východ je kde? Východ je... Pak kde je východ, tady. Na co asi ten kód budu potřebovat? Co tam je napsané? 214. Lišťovna. Na co je ten kód asi tak zhruba dobrý? Na co mám takový kód? Vezmu si ten kryptex. Máme. Ten kryptex si vezmu. Prosím vás vrátit do knihovny tu knížku. Jo. A tu baterku druhou, jo? Super. A tu jsem šel. Tu jsem šel někde. A tu baterku máte. Na co je ten kód dobrý? Na co máme přičeslený kód? Na telefonu číslo. Čemu mi to může otevřít cestu? Na co to je? Tři čísla. Na co to je? To je pojišťovna. Ne, to je... Na co to je? Na číslo popisné. Nebo dveře. Ne. Dveře to nejsou. Co je na hotovu? Čiže tu to bylo. Jste blíž, než si myslíte, pánové. Jste blíž, než si myslíte. Tady je. A stojíme nad tím. Aha. Číselný kód, 214. Dobře. Sílko, vy vemte zpátky ven společně s těmi dvěmi klíči a utíkejte k východu. A ne, tady. Tady. Vyče ven. Tady. Jdeme. Pojďme. Opravdu jste asi čtvrté družstvo, co jich má takhle plný počet. A proto vás tady čeká radostná chvíle. Nebudu kvát. Jenom jednu věc. Výborně. Kýdne vajíčko. Předám tady. Co tam bude? No nevím. My nesmíme ani naznačovat. Minus jedna minuta, správně. Takže... čtvrtí, kdo dostal tenhle ten bonus. Aha. Takže vám přeju, ať
ať ty časy nějak tak jako se skloubí, že budete na těch předních příčkách. Já vám budu držet a budu se za vás modlit, co to dá, budu vám držet palce a budu se za vás modlit. No a ještě mi řekněte ten váš pokřik, jestli nějaký má. Jo, no, no. Ať Duchové! Ať Duchové! Kolik máme? A proto zde tato slečna strčí do chřtánu tygřice svoji ruku a vylosuje pro svoji skupinu žeton, nebo spíš takový maleček. Tak, šup, rozdělej, to je dáreček od nás za 5 žetonů. Tak, jedna minuta, je minus! Spěchejme na faru, tam už čeká jistě falská lavička. Děkuji! Děkujeme! Připrav se ke startu! Pozor! Čivat! Dneska připravte se, huby otevří, 3, 2, 1, čiu! Ocenit, že tato stará žena má neuvěřitelnou výdrž, když takto těžkou loď a vidím, že se s tím vrátíte. Drží celou dobu, máme to první, dva, vítězné týmy, všichni ostatní mají šanci. Nebojte. Vemoučný červík. Ano, larva potemníka. Druhý kelímek je masitější, protože je to tvrček, ale je v čili. Jeden by řekl, že po tak náročném dni budou naši hrdinové odpočívat a u dobrého jídla a pití snít o vítězství. Opak je pravdou. Za doprovodu kapely Proxima si i s babičkou zadováděli na tanečním parketu. Vítězů a na třetím místě skončil Bíkov Larišov. Velký potlesk pro Bíkov Larišov. Druhé místo, stříbrná medaile, Přemešná. Potlesk pro Přemešnou.
tedy vítězové letošních her bez hranic mikroregionu Krnovsko získávají město Albrechtice. Gratuluji vítězům. Ne, to se mi jenom zdá, švestko. Tak ještě velký poklad pro vítěze. Já jen tedy za nás jako za pořadatele vám moc děkuju, že jste hráli jsme všichni čestně a doufám, že se vám u nás líbilo. My jsme se hodně snažili, aby se vám líbilo a těším se tedy příště v nějaké jiné obci. A ještě poslední slovo, pan místopředseda. Hrám bez hranic 3x. Hip hip! Hurá! Hip hip! Hurá! Hip hip!